Ahoj, já vás zdravím na další hodině literární dílen online. V tomhle semestru si povídáme o tom, jak napsat dobrý dějový zvrat. Ale takovým velice specifickým a oblíbeným dějovým zvratem je zrada. Tak pojďme vaše hrdiny dobře zradit. Taková dobře napsaná zrada může mít na čtenáře strašný emocionální dopad. Ale napsat takovou dobrou zradu není jenom tak. Ten spisovatel si musí hlídat takové dvě věci. Tou první je, že musí vybudovat nějaký vztah mezi dvěma, třema, čtyřma postavama, aby ten vlastně čtenář cítil takový pocit bezpečí, aby se cítil jistý v těch vztazích. No a na druhou stranu tam zároveň s tím, že ten spisovatel buduje nějaký vztah, musí trousit takové jako náznaky, že je něco v nepořádku. Ty náznaky nemusí být na první pohled viditelné, nebo by neměly být na první pohled viditelné, ale v momentě, kdy se ten čtenář vrátí v tom textu, třeba o 40 stran dopředu, a znovu si ten úsek přečte, tak by si měl říct, aha, tady to přesně k téhle zradě směřovalo. Dnešním úkolu se teda dopustíme několika zrad. Vyberte si z následujících zrad tu, která vám bude vyhovat nejvíc, ať už bude sedět žánru, který rádi píšete, nebo se vám prostě bude líbit ten motiv a pěkně si pojďme vašeho hrdinu zradit. V první řadě tu máme svatbu aristokrace. Může to být nějakého krále nebo velitele vojska. Dojde teda k té svatbě, blíží se svatební noc a teď se stane to, že nevěsta o té svatební noci toho ženicha otráví. A její motivace bude, že jde o nějakou krevní mstu, nějakou prastarou zradu. Tady samozřejmě to trochu bude vás nutit asi psát nějakou historickou prózu nebo nějakou fantasy. Ale myslím si, že třeba když si budete chtít napsat sci-fi s takovýmhle motivem, tak to může být strašně osvěžující. Dá to máme opět něco, co vás možná trošku bude navádat na nějakou historickou fikci, ale nechte se tím vůbec jako omezit. Do pevnosti přijíždí oddíl spojenců. No ale stane se to, že v noci tito spojenci, domnělí spojenci, přepadnou stráže a otevřou brány pevnosti nepříteli. Teď tu máme zradu ze všech největší. Maminka dětem na výletě nekoupí zmrzenu a řekne jim, že zmrzenu dostanou doma. A doma jim zmrzenu nedá, ale naservíruje jim bílý jogurt. Avantgardní rocková kapela se chystá na turné. Nicméně, jejich baskytarista dostane nabídku, že může hrát v kapele, která doprovází velkou popovou megastar, a proto turné na poslední chvíli odřekne. Tak to je další bod, který bude asi vás navádět víc na nějakou fantasy nebo horor, ale opět zkuste si to zpracovat kreativně. Pocestný potká ztracenou dívku a zachrání ji. Z dívky se ale vyklube bludička, která ho zavede do bažiny. Ptáci se svědomitě starají o čerstvě vyklubané ptáče. A jak už asi tušíte, ve skutečnosti je čerstvě vyklubané ptáče kukačka, která zabije všechna jejich mláďata. Skupina pubertěček se chystá na výprodeje do obchodního domu. Své neoblíbené spolužečce ale zalžou, že jdou do úplně jiného obchodního centra. Další bod vás bude asi trošku zase navádět k nějaké společenské próze. Máme tu rodinnou firmu a její majitel se chystá předat podnik svému dospělému synovi. Jeho syn už ale dostal nabídku z nějakého velkého konkurenčního podniku a je rozhodnut otcovou firmu zcela opustit. Dále tu máme obchodníka, který nakoupil spoustu drahého zboží, které považoval za vysoce kvalitní. Ale když se na ně blíže podíval, po té, co ho koupil, tak zjistil, že byl podveden a zboží má výrazně horší kvalitu, než očekával. Snaží se tuto koupě reklamovat, ale jeho obchodní partner ho ignoruje. Nejlepší kamarádka hlavní postavy svede jeho partnera partnerku.
Teď tu máme jedno drama z dětského pokojíčku. Ocitáme se ve světě hraček. A oživlá nejoblíbenější hračka dítěte zjistí, že si dítě pořídilo novou hračku, kterou teď má mnohem raději než ji. Z podobného soudku do domácnosti přibude nové roztomilé štěně. A samozřejmě všichni mu věnují pozornost a vůbec si nevšímají staršího věrného oddaného psa, který je už s nimi 14 let a teď je úplně odstrčený. Dospělé děti vylákají svého rodiče alkoholika na vycházku. Ve skutečnosti se ale nechtějí procházet, chtějí v jeho nepřítomnosti prohlédat jeho byt, zda neukrývá nějaký alkohol. Dále tu máme dva lupiče, přičemž jeden druhému zatají nějaký vzácný ulupený předmět, který je mnohem cennější než všechno ostatní, co si z toho lupu odnesli. Škola bojových umění. Velmistr se rozhodne vedení školy předat jinému žákovi, než tomu, kterému nástupnictví podle tradice náleží. Agent rozvědky má zajistit falešné doklady pro svého kolegu. Ve skutečnosti jde o dvojího agenta, který svého kolegu zaprodá nepříteli. Vojáci střeží strategicky důležitý průsmyk v horách. Dochází jim však zásoby, vojáci jsou vyčerpaní. Velitelství slíbí posily. Ve skutečnosti ale jen udržuje morálku mužů a posily nikdy nevyšle. Buď vůbec nejsou, nebo je terén nepřístupný. Doprovod mafiánského bose je podpacen a na místo odvozu na letiště ho unese. Řemeslníci parťáci vlastní dohromady dodávku a nářadí. Jeden z nich bez vědomí toho druhého použije dodávku i nářadí na nějaký soukromý kšeft a přitom zničí nebo ztratí několik kusů nářadí. A teď na závěr zrada ze všech největší. Autor rozepíše mnohadílnou epickou sérii. A těsně před koncem si řekne, že je příběh hloupý a nedokončí ho. Všichni tyhle spisovatele nesnášíme. Tak to bylo pro dnešní literární dílny vše. Své výtvory mi buď můžete přečíst přímo na literárních dílnách online, data dalších setkání najdete v popisku videa, případně mi je můžete poslat mailem. Moji mailovou adresu opět najdete v popisku u videa. Pokud mě budete chtít podpořit v mém literárním dílněním, tak tu jsou dvě nebo tři cesty. Zprvé si můžete pořídit moji epickou fantasy Pláče mého boha, která vyšla ve dvou svazcích nakladatelství Lazybox. Pokud máte rádi intriky, magii, temnou fantasy, postavy, které nejsou černobílé, tak je to čtení přímo pro vás. Pokud už Pláče mého boha máte, tak můžete zkusit si pořídit Jiný kraj, což je antologie, ve které jsou povídky mnoha populárních českých autorů sci-fi a fantasy. No a pokud už všechny knihy máte, můžete mě podpořit také na mém Ko-fi. S tím se s vámi loučím a uvidíme se příště na dalších literárních dílnách online. Mějte se krásně, pište a ahoj.